Ahoj lidičky, já vás vítám za mikrofonem Maser.cz, zdravím všechny dámy, kdo neviděl předchozí díly, ať se podívá. V minulém díle, v minulém partu jsem se tady poskočil na židli a taky jsme prošli ještě vlastně ty dveře u toho poťouchlíka, jak bych ze země os. Tak, teď už vážně jdem na to, já jdu na to. Vidíme, jestli se dostanu dál. Párek. Na párek. Já pryč. Tady tudy jsem přišel, vezmem si mapu. Párek. Tak. Ty jsou zavřený. Párek. Nemám parky. What? A nevím předtím od... Tam? Vážně tam mám jít? Dobrá, já tě poslechnu, OK. Do skříně. He's here! Pičo, si děláš prdel? To je ta hra, jako jsem hrál, když jsem byl malej. Teď si budu muset dát pozor, já nemám náboje. Na ty sochy, tyhle. Oni se hejbou. To je... Já si nespomenu na ten název ty hry. Já chci do skříně. Zůstaň tam. Vážně, zůstaň. Takže já vám to zoomnu. Doktor Benway, blablabla, ran, blablabla, OK. Ty vole, já nevím, co si od toho mám v tomhle díle, v tomhle partu myslet, ty vole. Babeta. Přišla nám zpráva. Scarlet, lol. Jo, ještě se mi někdo vysmívá, no taky dobrý. Já jdu pryč. Normálně. Rezignuju. Pane červený. Hello. Tady to ne... O, tady jsou nějaký fotky, co jsem přehlíd. Počkat. Zajíc. Pacient 17. David Johnson, Leonard, to vypadá na Bena. Jo, ta opice se hejbala, ta nejdřív byla na židli, myslím v druhém partu, a pak byla vedle židle. Tohle jsem ještě neviděl, to jsem viděl. Pejska smutnýho, tohle nevím, co je. Když to zoomnu. Jeden pes, jedna kachna, jeden medvěd, kadlitoj. Opice, jo. Zajíc. Leopard. No. Koníček. Já bych ty dveře rozstřílel. Je to z Babeta. Ta kamera, ty vole. Puste mě dovnitř. Zavři pusu! Babeta. Da. Tak. Kam mám jít, tyhle?
Moment, tady... Trošku jsem se zasek. To je rozbitý. Pacienti rozbili, nevážej si televize. Tady už jsem byl. Já chci nějakou nápovědu. Bože můj. Počkej, tohle se už nehybe? Ty bogo. Zůstaň! Stop! Tak kecej. Je to fakt na psycho, tyhle. Traumatická obtížnost. Traumatik, tyhle. Začíná to být napínavý. Motherfucker. Crush your fucking throat. How? You have no arms. But you seem to be much less concerned about your past mistakes now, so let's call that a night, shall we? Až mě z toho vybrujou normálně no... nohy. Rovně doprava. Pokud to půjde. Už se nedivím, že má tu zbraň. Ne, zavři ty dveře. Počkej. Tady zase bude nějaká bejkárna. Brown, Jones, Edward, Robert, Collins, tady byli. Oh, nábuje. Jsem klidnější. Tak to seber. Přebij honem. Reload. Teď nevím, kam jsem měl. Jo, nahoru. Ne. Sakr. Fuck you. Co to tady bylo? Tam. Uvidíme. Kolik mám nábojů? Až 7. Sem to nejde. Tady jsem byl, ne? Jsou šílený zvuky, ty vole. Držte. Yes! Your dopamine levels have spiked. Are you enjoying this? Jo, enjoying. Fuj. OK, krize zažehnána. Tak. Odkud jakože vyskočil tady z televize. Nebo co? A mě ten zajíc skurněnej. Ahoj zájo. What?
On spadnul ze světla? Fakt jo? Otevři ty dveře. Tam nic není. Radši bouchačku. Mám jít sem? Asi jo. Ne! Do háje. Levá, pravá. What? Počkej, já si mám něco jakože vybrat. To víš, že jo, zábavná. Počkej. A co teď? Ne? Ne? Buď vlep. Ježíš, tam jsou další pacienti. Ten je mrtvej. Ty vole, já už se lekám všeho. Jo. To si děláš srandu. Já to chci zavřít, door. Close. Oh. Takže tady máme další poznámku. Maestro Berry. Taking to... Kompletně se ztratil, nebo... Ster. Ne, budu to louskat, stejně jak anglicky moc neumím, skoro houby. Ale to nevadí, to vůbec nevadí. Takže jdeme hrát hru. OK, levá... Pravá... Jo! To nedám. Eminem. Já bych chtěl asi sledovat. Já je všechny pozval a nemám ani jednu kulku. Aha. Tak jdeme na party. Tohle bude kód nějaký asi. Kámo, kámo. What the fuck? Do prdele. Fuck you. Renzi. Ty vole. Nemáš kámo? Lol, ty seš mistr vozíčkář. Přeborník, to bohatýr. Tam neřvi. By to mělo jít snad vypnout. La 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 la. Já jsem totálně v prčicích. Money. A jsem v kleci. Se blížej, blížej se, určitě se blížej. Ámo, prosím, prosím. Jsem blízko. Yes, ok, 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 yeah, yeah, yeah. Žádná schoda. Já jsem se málem zase polekal.
Aha, ukazy. Time to talk about our first lead, Mr. Black. What do you know? The question, Mr. Black, is what do you know? Let's see if you have any memory of this place. Focus on the photo when you're ready. Jseš fakt hodnej, děkuju. Tam nechci. O, tady toho je. Takže... severní policie. Je to v databáze. Domicit. Tak to vezmeme obráceně. Drogový post, domácí policajt nebo obchůzkař, něco takového. OK, pan detektiv. Tak. Hector. Hektore, jsi nějaký hnědý, neměl by se tolik opalovat nebo jíst tu čokoládu. Tak. Bart? Tady podle mě všichni skončili. Já to jednou rozlousknu. Takže identifikační report. Papíry, detaily. Já to oštemploval, ne to nepoznám. Podepsal to kdo? ADS. OK, vezmeme to trošku rychlejc. Teď se někam ještě dohrabem. Pardon, že jsem nedal zoom. Tady u toho je potřeba dát zoom. Tak. No. Něco na zemi. Tak. Další. Ještě jsem tady vynechal. Pojď sem. Nějaký incident to. Mrtvolky. Že v pátek pocí byl v Mordra. V pátek byl někdo zabit. Starý muž. Nalezen. Abandoned warehouse. V 10 hodin. Nebo v 10. pondělí. No tak okej, no, ještě pustíme záznam. Listen, I think someone's been murdered here in the warehouse. You should send someone. I'm half a mile down the road from the Pike Hill turning off Park Street. I was out on a run and I stopped here for a minute. I'm looking at him right now. He's lying face down. No, he's definitely dead. Mm-hmm. There's a lot of blood. Yeah, it's Jacob. Jacob Singer. Look, can you please just send someone? Thanks. Takže tohle byl výslech a nějaký Jakob. Můžu sem. To tam budu moc. Pardon. Asi až potom. Takže hurá, šup. Kamže to jdeme? Na místo činu. So you do remember this place. Interesting. Please. Just tell me why this is important. An identified man died at a nearby abandoned warehouse not long before you tried to save the girl. Jo. He was shot. Ten attentant. And we're going back to that warehouse. That's correct, yes. The police wrote the whole thing off as a drug deal gone wrong. But that's not what you believe. I believe everything in life is connected, Mr. Black. The only question is how. Let's find out, shall we? To víte, já se ještě nespal. No. Job je job. A už jsme zas tady. Víte, kde to se nacházíme? Na podobném místě, tam bych řekl... jako... na začátku. What? Zpráva. Pane Blacku. Pomůžete mi? Ne. Ještě jedna. Uncover.
to je, to už je... Nevím ani. Jo. Jesus, man. Your hands off. Only Franny this. Shut up. Move. Ej. Jste tu dlouho nepobyli. To je UVčko úplně k prdu. No tak. Tepelná taky k ničemu vlastně. Jsme detektivem, jo? Jsem. Tak, a jak já jsem říkal předchozím, už zase na začátku. Tak, teď to platí. This is where the explosion happened. Ah, yes. Your mind is preoccupied with the explosion, Mr. Black. The Pandora can only process what your brain offers. Concentrate only on the memory at hand. I am trying. Then try harder. Yo. No worries, Chief. Glad to be aboard. Not a hair on her head. You brought me here. Do prdele. Prásk. Red? Hey, Red! No? What the hell is this? None of this makes any sense. You are here because you have formed a mental link between this man and the explosion. The Pandora is trying to decode the message your mind is sending. Focus. Ty jsi fault. Co to je? Ty jsi fault. Kurňa. Nic. Kurňa. That's it. The Pandora unit is offering you a pathway deeper into your memory. Pursue this. Focus and proceed. Nebreč, holka. Jo, a tady jsou všichni mrtví. Takže... ono to svítí. Vidíte? Já to chci vyfotit. Dveře. Tak druhý. Všechny otevřu v rozkopu. Moment. To nepůjde. Co ještě dalšího? Sifol. Stopy krve. OK. Jdem dál. Co to tam je? Rok 2000. Remember, Mr. Black, human memory is unreliable at the best of times. I need you to work with my technology, not against it. Take in your surroundings and get as much information as you can. Nic. Tady si posvítím. Hele, stopy. OK. Tak půjdeme po stopách. Jako Alenka na místo činu. A co dál? Jo, tady jsou dveře. Můžu tam nakouknout? To nejde. Detekce, ano. Crime scene detected. Multiple homicide. Attending officers Fair and Chadwick. Chadwick. So what are we looking at? Multiple homicide. No IDs. I will warn you that, Chief. Fucking stinks in there. Well then it's a good job I skip breakfast. Come along. Že by mohli otvírat pusu? Nemyslíte, že by mohli otevřít pusu? Co se stane, když použiju to? Jo, oni zůstanou otevřený, OK.
What the hell happened here? O, sakra, to ne. Takže, kde seš? To chci zhmotnit. Dolu. Nahoru. Jo. Jeden je pryč. Shot off his hands too. His fingerprints are a bust. Professional job. Profesionální práce, jedna kulka a bylo po nich, podle mě. So, drug dealer is then. What do you reckon? Adam's family or one of my Turner's lot? Well, but don't worry, decide later. Get the uniforms to bag it all. I'm getting a little peckish. There's that new cap opened up next to the neck. You fancy it? No. Red, what is this? You are trying to process too much, Mr. Black. Kurnia. Pandora cannot keep up. Concentrate only on the man you came here to find. There, Mr. Black, right there. Oh. Use your scanner. Identify and consolidate your memory. Who is that man? Pandora will do the rest. Počkat, někdo je zabil. Kde je ten střelec? Black, ne? Fuck. Ach jo. Nejdou zvostřit, to by bylo jednoduché. Já bych řekl, že to bude Black. A vysílačku. Co to tam je? S... Ono se to schválně... Jo, on to má vypnutý, no, tak to se nedozvím. Něco co? Moment. Takže lidi, to je velice zajímavý. Nic. Počkej, dvě tečky. Jo, tohle popravili. Nebo to jen tak chytil. Tady taky bouchačka. No. Jo. A co dál? Dál si to necháme na příště. Děkuju, že jste dokoukali se mnou až sem. Bavil vás Maser.cz, ale to už jsem říkal na začátku. Takže přijďte, anebo se podívejte na něco dalšího. Budu velice rád, moc to potěší. Ahoj. Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího pokračování na Get Even. Dneska se budeme pokoušet... Ne, se budeme pokoušet...